Jo. Jedeme živě. Přátelé, já vám to prostě musím natočit, já jsem si dneska udělal dárek. To je prostě nádhera. Přátelé, vy všichni víte, že jsem měl Konu Electric s dojezdem 480 km. A prostě po čase je dobré jako přejít na vyšší level, jo? Na novou generaci, prostě zase o další stupínek výš. A když jsem dneska projížděl kolem čerpacích stanic a viděl jsem ty šílené částky 43 korun za benál nebo dokonce někde 44 za naftu. Oh my god. Já myslím, že budoucnost je prostě elektřina. Sluníčko. Tohleto sluníčko je prostě elektřina. To vám jako nikdo z východu nestopne a neukončí. A tak mi dovolte, abych se vám pochlubil tímhletím novým neskutečným fárem, 470 km dojezd. A tohle auto za 5 minut nabije 100 km. Jsme na nejrychlejší dobíječce v Praze. Tahle dává 300. Myslím, že tohle auto umí 220 nebo 250, teď už nevím, to bych kecal. Jo, takže ládujeme to tam. Pojď, baby, láduj to tam. Nádhera, takhle to vypadá, je to pražská energetika a tady prostě přijedete, když máte elektromobil a 300, myslím, že teďka maximálně to dává 220, máte druhý konektor, takže dva autíčka, pak ještě tohle, pak můžete si dát, tady když se ještě bylo pomalé nabíjení, ale prostě musím vám ukázat tento nejnovější masakr od Hyundai Ioniq 5. Chybí ti tam tvé nálepky, jak na mikrovlnku. No kamaráde, tak nálepky se teprve vyrábí, ale tak jsem si říkal, že se vám musím pochlubit tímhletím neskutečným autem, ještě jak vypadá z druhé strany. Hele, to je prostě pecka, přátelé, to má asi 39 kamer. Takhle to chytneš za tu kliku, jo? Takhle to otevřeš. Čum na to, všecko v kůži. Jako radši nebudu říkat, kolik mě to stálo, dobře, ale prostě masakr, ten volant. Tady s tímhle se dá nějak posouvat a jo, takhle. To normálně dáš pryč. Tady máš normálně místa, že by si tady mohl natáhnout i nohy na druhou stranu. A takhle tu palubní dáš zase ještě dopředu a nebo dozadu. No prostě nádhera. Tohle je vesmír, přátelé. Tohle je vesmír. Krása. Ježíš, co to je za rádio? Rychle to vypněte, tohle rádio. Tohle ne. Uf, KIS, říkali tam KIS. Do servisu, budu muset jít do servisu, no tak to je super. Tak jenom vám chci ukázat. Jo, tak já už budu za chviličku nabitej, super, pecka. Takhle to vypadá. No je to lahůdka. Ještě vám zaberu zadní část, jak to vypadá tady takhle. Pěkně vzadu, tam je taky místa. Jako nádhera. Tyhle, to jsem ani neviděl, co je tady tohleto. Není to krása? Je to krása. Jako Kona byla dobrá, že jo? Ale Kona byla 2020, myslím, a tohleto je 2021 podzim. 470 km dojezd. Tak. Jsem vám to jenom chtěl takhle ukázat. Ty hade, taká zrada, prýkys. No Pavlíku, no tak jako já nevím, kdo to tam dal, že jo? Já jsem to ještě jsem s tím autem neseznámil. No, tak já už budu končit, ať vás jako moc takhle jako nenapínám. Ale prostě, mě se strašně... Počkejte, já vám zkusím zapnout ty ledky. To musíte vidět, počkej, jestli to umím. Světla. Takhle, počkej, jestli to svítí, ukáž. Jo. Trošku to jde vidět, ale já nevím, jak to bude na tom. Jo, vidíte ty, jak to tam chodí, ty ledky. To je prostě pecka. Tady další. A ještě vám zaberu zadní. Ty kola, taky masakr, myslím, že 260. Jo, a tady jsou ty červené. Ioniq 5. Nádhera.
Děkujeme. No, elektřina zatím ještě jako dobrá cena, jo? Zatím elektřina dobrá cena. Tak jo. Mějte se moc hezky, přeju vám krásný den. A hlavně zdravíčko, všem zdravíčko a opravdu elektromobilita, elektroautíčka, to je budoucnost. Prostě nepotřebujete plyn, nepotřebujete ropu, nepotřebujete benzín, jo? Sluníčko, vítr, voda, tam všude je tolik energie. To všechno máte skoro gratis. To vám nikdo nestopne. Pokud někdo nezmáčkne ten čudlík, to je jasný, jo? OK, tak jo. Mějte se moc hezky a krásný den. Přeje Michael. Já mám takovou radost, já mám nový auto, ty vole. To je pecka.